V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout, že boj opravdu není nic nového a že už dávno politické režimy, církev potlačovaly pravdu, která se jim nehodila. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? No, nedávno zemřel bývalý papež Benedikt XVI., který měl vlastně funkci jakéhosi inkvizitora nebo člověka, který dbá na to, co v církev produkuje jako texty, jako litánie, jako svoji vlastně ideologii. Byl to člověk kultivovaný, velice vzdělaný, ale to právo jakéhosi církevního cenzora, což by jistě katolický věřící urazilo, tak měl. Horší je to, když o tom rozhodují lidé, kteří jsou ve státních strukturách, jsou hluboce nevzdělaní a netuší, jak vůbec definovat pravdu a jak definovat informaci a desinformaci. Prostě člověk, který vystudoval v Kolíně bakalářské studium a je ministrem pro rozvoj vědy v České republice, tak vůbec nemůže chápat, jakého zločinu se dopouštějí ti, kteří chtějí aplikovat brutální cenzuru, která se omylem dostala jako zakázaná do Listiny základních práv a svobod, která je v podstatě součástí ústavních pořádků všech členských zemí Evropské unie, tak vůbec nemůžou chápat, jakého zločinu se dopouštějí. Tam nejde jenom o mistra Jana z Husy, který byl upálen kvůli tomu, že nechtěl odvolat to, co nebylo považováno za pravdu. Ale vzpomeňme si na 4. sjezd Svazu československých spisovatelů, kde měl Karel Kosík velký projev na toto téma. Možná, že by to stálo za to, aby si to ti naši komisaři a komisařky někdy přečetli, protože on tím samozřejmě napadal cenzuru komunistického režimu, ale upozorňoval na tu všeobecnou škodlivost toho, když, jak se zpívá v té slavné písnice Vladimíra Vysockého, kdy si pravda slékne šaty, aby chvilku spala a lež si je veme na sebe a pravda, když se probudí, tak je nahá a musí si vzít ty šaty lži a od té doby pravda a lež chodí světem, vzájemně se hledají, ale nikdo neví, kdo je ta pravda a kdo je ta lež.